Zení zvonce otevřelo kolbiště první dvojici mezi juniory, to je F Triumph a Kateřina Matušková, reprezentující sportovní klub Sportino. A to je jeskyně, která aktuálně figuruje na 7. místě žebříčku, když má na svém kontě 34 bodů, stejně jako Sára Dvořáková a Sára Knotková. Kateřina Matušková brala 23 bodů ve Frenštátě a 11 v Praze před pár dny. Dvojice v cíli s jednou chybou, tedy se 4 trestnými body, čas byl 53,4 desetiny sekundy, takže hodně rychlý parkour, nicméně ta chyba samozřejmě zavírá cestu do dnešního případného rozeskakování. Lady 32 a Natálie Očenášková, to je dvojice velmi kvalitní v rámci Czech Junior Cupu, jeskyně vede průběžné pořadí seriálu a s pořádným náskokem na svém kontě má celkem 63 bodů, 18 brala ve Zduchovicích, 25 po vítězství ve Frenštátě a 20 bodů má na svém kontě z Martinic, takže celkem 63 a náskok téměř 20 bodů před Lucí Melmerovou. No a pojďme se podívat na parkour, který je připraven. Teď už dvojice točí na čtyřku, což je Oxer, podvěží rozhodčích s bazénkem, výška překážek 120 cm, dvouhvězdové L. A samozřejmě pro juniory se zvyšuje o 5 cm, tedy na 125. Na oblouku pětka, další z Oxerů, druhá kombinace 6AB a jeden solový skok, dva kolmé skoky a na distanci potom na 19 metrů, tedy na 4 svalové skoky sedmička, další Oxer do pravého předního rohu kolbiště. Poměrně ostrý obrat před VIP stand, tam je Oxer s číslem 8. No a závěrečná pasáž 9-10 na protilehlé straně u tribuny na 26 metrů, kolmý skok a Oxer. To byla tedy dvojice Natálie Očenášková a Lady. Zapsali také jednu chybu, čas byl 60,58 sekundy, zatím tedy bezchybná pouze jedna dvojice a to Pavlína Plotnárková a Sympatie S. Překážky jdou zpět na původní výšku, tedy 120 cm, na úroveň dvouhvězdového L a jdeme mezi děti zpět, tedy mezi jezdce věkového rozpětí 11 až 15 let. Startovat bude za chviličku Tereza Binarová a Quinara, reprezentující domácí Equine Sport Center Olomouc, dále potom Gabriela Kopřivová, Markéta Štechová a Kristýna Veverková. Jak jsme říkali, ta startovní listina dnes tady v Olomouci není z těch nejpočetnějších. Jsme zvyklí vídat opravdu plné startovní pole, co dovolují pravidla, to je 50 dvojic po kvalifikacích, ale ten důvod je zcela jasný a logický. Technický personál zatím uvedl překážky do toho původního stavu, tedy výšky dvouhvězdového L a my čekáme na dvojici Quinara a Tereza Binarová. Když se podíváme do průběžného pořadí v kategorii dětí, tak tam vede aktuálně žebříček Laura Najmanová, ta má 47 bodů. O jeden bod zpět je Anna Marie Vítek. O další dva potom na třetím místě je Kristýna Vítek a na čtvrtém místě aktuálně Kristýna Veverková. Na místě pátém Rozálie Sovová, dále potom Emma Saláková, Karolina Dvořáková, Alice Štérová, Markéta Štechová a Emma Sofia Španko.
To je tady první desítka mezi dětmi, k těm juniorům se ještě dnes každopádně dostaneme. Znění zvonce mezi tím zaznělo, to znamená, že kolbiště je otevřeno pro dvojici domácí Kvinara a Tereza Binarová. No a pojďme se tedy ještě jednou podrobněji podívat na parkour z dílny Roberta Smékala, který připravil právě pro dnešní finále Junior Cupu. Jednička kolmý skok proti tribuně, taková poloviční diagonála. Dvojice pokračují dál takovým táhlým obloukem na levou ruku, nadaleko na oxer číslo 2. Ostrý obrat, stále na levou ruku do první kombinace. 3AB, oxer kolmý skok na jeden cvalový skok. 4 po obratu na pravou ruku na stěnu, podvěž rozhodčích, oxer nad bazénkem číslo 4. A opět daleký oblouk, daleké cválání, 7-8 cvalových skoků a tam oxer s číslem 5. Druhá kombinace, zpětná diagonála, 2 kolmé skoky. Na distanci na 19 metrů, tedy oxer s číslem 7. Na stěně, na krátké stěně, 8 a potom tedy ta závěrečná pasáž na 6 cvalových skoků, 9 a 10 kolmý skok oxer. Další dvojice je v cíli, pojďme se podívat na její výsledek. 2 chyby, to znamená 8 trestných bodů. A čas byl každopádně v limitu, čas byl hodně rychlý. Kardela a Gabriela Kopřivová, to je trojanovická dvojice. Gabriela Kopřivová letos bodovala zatím pouze jednou, a to ve Frenštátě, kde brala 23 bodů, tam se jí dařilo. Ve Frenštátě tam se tradičně startuje na travnatém povrchu a tím pádem jsou i zvýšené bodové příděly, to je novinka loňského roku vlastně, že za každé umístění se připisuje o 5 bodů víc. Díky tomu si mohla Gabriela Kopřivová zapsat 23 bodů a figuruje tak na místě 12. Teď už je za pětkou, zatím to je jízda bezchybná a jak je vidět, tak ty časy jsou hodně pod stanoveným časem, který je 67 sekund, aktuální časy jsou někde okolo minuty, takže tam přeci jenom je ještě vůle, není potřeba pospíchat, Robert Smekal nepoužil čas jako tu poslední překážku kurzu v základní části finále pro juniory. Další dvojice s jednou chybou v cíli, čas je 58.97, takže jsme pod jednou minutou, stejně jako u dvojic předešlých, takže ani Gabriela Kopřivová se bohužel dnes nepodívá do rozeskakování, které stále zatím ještě zajištěno nemáme, protože bezchybná byla pouze Pavlína Plotnárková a Sympatie S. Farbu Ptýrov reprezentuje 7. startující dvojice Toska a Markéta Štechová. Jeskyně aktuálně na 9. místě žebříčku, 25 bodů z Frenštátu a 10 z Martinic, takže také dvojice, která patří do top 10 pořadí dětí Czech Junior Cupu sezóny 2020. Odstartovala velmi dobře, je za prvou kombinací a do cíle ještě hodně daleko. Jsme aktuálně u oxeru s číslem 4 a tam bohužel přichází chyba. Ten bazének přeci jenom může některým koním dělat malinko problém. Stalo se tak právě v případě Klisny Toska, kterou sedla Markéta Štechová, no a tím pádem si zavřeli cestu do dnešního rozeskakování. To už je teď jasné, to ale neznamená, že by nemohli mít pohárové body, že by si nemohli z Olomouce odvést pár bodů a polepšit si tak v rámci celkového pořadí Czech Junior Cupu. Čas je samozřejmě v limitu 58,4 sekundy. Dvojice má na kontě po jedné chybě,
kterou jsme zmiňovali, 4 trestné body. Jody Defy a Kristýna Veverková reprezentuje Hřebčín Suchá, to je 8. startující dvojice a to je jeskyně, která je aktuálně na místě 4. v pořadí série, takže velmi vysoko, má na kontě 43 bodů, ztrácí 4 body na Lauru Najmanovou a na duo sester Anna Marie Vítek a Kristýna Vítek. To znamená, že dnes, pokud by se podařilo a zadařilo této mladičké jeskyni, která reprezentuje Hřebčín Suchá, to znamená jeskyni z Litomyšle, tak by si mohla hodně polepšit a vlastně by mohla klidně i odjíždět z Olomouce jako lídr průběžného pořadí Czech Junior Cupu mezi dětmi. K tomu by to ale chtělo dokončit základní parkour bez chyby a jít tak do rozeskakování, jít do boje o stupně vítězů. Zatím to vychází velmi dobře, s časem opět nebude problém. Teď lehký atak horní bariéry, přední bariéry na Oxeru, ale to nemusí vůbec nic znamenat, také neznamená. Poslední dvě překážky a vypadá. A tak to je velká škoda. Ne, sice jingle zní, ale bohužel dvojice po tom přidupnutí u poslední překážky zapisuje chybu, tím pádem 4 trestné body a to jí zavírá cestu do dnešního rozeskakování. Tak to je trocha smůly, která se přilepila na podkovy dvojice Jody Defy a Kristýna Veverková. To je škoda, už to vypadalo velmi dobře, už to vypadalo, že nám dvojice zajistí rozeskakování nakonec, ale bohužel. Posouváme se dál, jsme u 9. dvojice, tam figuruje Kana Staha a Kristýna Horníková, reprezentující sportovní stáj Nový Jičín Hermelín Klub. Pravdou je, že v dnešní štatové listině jsou i jezdci, kteří neobjíždějí pravidelně mítingy českého skokového poháru, neúčastní se pravidelně této juniorské série, ale přeci jenom Olomouc láká, aby si jezdci okusili tu pohárovou atmosféru, aby si vyzkoušeli, jaké to je jít parkoury v rámci mítingu českého skokového poháru. No, tato dvojice zatím 3 chyby a teď 4. a hodně komplikací, které se hromadí. 4. chyba, teď to bylo také takové hodně rozpačité u 5. A zastavení další. Teď zjeví taková rychlá komunikace mezi trenérem a jeskyní. Přeci jenom je to trošku situace psychicky náročná pro jeskyni. A jde jedničku, znamená to, že bude vyloučena, že vzdá další pokračování. No a my uzavřeme první 10 startovní listiny. Stále jsme v té nižší věkové kategorii. Barvák stáje Horsland, odstartuje Shayna 1 a Rozálie Pichrtová. Ještě nestartuje, samozřejmě já jsem... Shayna 1 a Rozálie Pichrtová. Shaynu jsme vídali velmi často v sedle s Kateřinou Kubrickou. Její duokoní Shayna a Shayla. Teď tedy Shayna, 17-letá, zkušená klisna po Autonom Fights Agro, matka po Libertus. To je klisna, kterou sedla aktuálně Rozálie Pichrtová a už má na kontě chybu, takže zatím stále není zajištěno dnešní rozeskakování. Možná jsme čekali trošku jiný průběh tohoto finále, vypadá to, že Robert Smekal přeci jenom prověřil startovní pole Měrou Vrchovatou. Na druhou stranu musíme uznat, že není zde místo konkrétní jedno, které bychom označili za jasné síto startovního pole, to určitě ne. Ty chyby jsou po celém parkouru od 1 až do 9.
Druhá chyba v kombinaci pro Rozálii Pichrtovou. A dvojice je v cíli. 59-57 ukazuje časomíra a po dvou chybách mají na kontě 8 trestných bodů. Stáj Ruf bude reprezentovat 11. startující dvojice, Kamej Ruf a Pavlína Plotnárková, což je poslední dvojice v té nižší věkové kategorii dětí. A sledujeme jeskyni, která má aktuálně na svém kontě v žebříčku 20 pohárových bodů, které si připsala ve Frenštátě, takže byla nejlepší z dětí, jelikož jsou sestavovány to z dva žebříčky, solo žebříček pro děti, solo pro juniory, takže vlastně ten maximální bodový příděl si z každé velké ceny, z každého finále odnesou dvě dvojice, nejlepší mezi dětmi a nejlepší mezi juniory, což byl případ právě Pavlíny Plotnárkové, která má stejný bodový příděl jako Karolína Mlčochová a dělí se tak o 15. místo seriálu. Ať chceme nebo ne, přeci jenom se pomalu, ale jistě blíží i finále, jelikož po dnešní Olomouci za týden se celý konvoj českého skokového poháru zastaví v Hradišku Úsadské, poté se zase o týden později přesune do Opavy, no a poté bude následovat pauza až do půlky září, kdy vše bude vrcholit v Hořovicích a tam budeme sledovat tedy letošní pohárové finále. Sledovali jsme dvojici, která zapsala také jednu chybu, takže mají na kontě 4 trestné body a my stále nemáme zajištěno dnešní rozeskakování a to jsme u 11. dvojice. Jedna jediná došla bez chyby a to byla právě Pavlína Plotnárková a Sympatie S, ovšem při svém druhém startu zapsala chybu, takže zatím by brala dnešní zlato, tak říkajíc, trošku bez boje, ale samozřejmě ještě pár dvojic uvidíme. V tuto chvíli technický personál opět překážky zvedá na tu výšku 125 cm, tedy na úroveň jednohvězdového S a půjdeme mezi juniory, budeme sledovat zbytek startovní listiny, celkem odstartuje 19 dvojic, takže 8 z nich aktuálně v té vyšší věkové kategorii juniorů, tedy jestli 16 až 18 letých. Gestikulace jasná, vše je připraveno, upraveno, můžeme říct si nikoli opraveno a startuje Emily Rose a Klára Poledňáková. Reprezentuje jezdecký klub Brantice. A budeme zjevně čekat dál na druhou bezchybnou dvojici, protože ani tato nebude bez chyby, nebude bez trestných bodů. Chyba v té první kombinaci na 3A a další chyba na 4C, to znamená už 8 trestných bodů si veze na svém kontě Klára Poledňáková. Tato jeskyně aktuálně na 14. místě seriálu, když má na kontě 24 bodů, stejně jako Petra Pařenicová. A ty body si připsala ve Frenštátě. Dnes aktuálně v cíli v čase 57,18 sekundy. Po dvou chybách má na kontě 8 trestných bodů. A my čekáme dál. Čekáme dál, kdy konečně se dočkáme dvojice, která dokončí bez trestných bodů a zajistí nám tak alespoň v té minimální míře rozeskakování dnešního finále Czech Junior Cupu. Teď dvojice, která vážila poměrně dalekou cestu sem do Olomouce z Liberce, z Jitravského dvorce, což je nový areál, který vznikl na severu Čech a vypadá velmi hezky a samozřejmě má ty nejvyšší ambice z hlediska pořádání závodu. Captain Cool a Adéla Duchanová, stáj Jitravský dvorec,
Adéla Duchanová také prošla sítem kvalifikací, dostala se do dnešního finále. Teď jde o to se s tím poradit co možná nejlépe. Přece jenom to finále je jiné. Je to hodně o nervech pro Takže Kristýna Pokorná, teď se musím trošku omluvit, protože jsem se dostal do kolize ve startovní listině, takže Kristýna Pokorná a Grandioso, to je dvojice, která právě dokončila, přivezla si celkem 16 trestných bodů a čas byl 59,45 sekundy, takže to se divákům každopádně omlouvám. Až teď se nám představí Captain Cool a Adéla Duchanová, reprezentující jezdeckou stáj Jitravský dvorec. Po ní půjde Viktorie Žižáková, Kateřina Štechová, Mariana Michlíčková, Kateřina Matušková a Natálie Očenášková. A to bude kompletní startovní listina dnešního finále Czech Junior Cupu v té základní části, kde jsme zatím viděli pouze jednu jedinou bezchybnou dvojici. Teď tedy Captain Cool a Adéla Duchanová. Captain Cool, holštinský Valach, letos desetiletý, po Clinton, matka po A kde to jedna. A kombinace 3AB, tam těch chyb bylo víc dneska v základní části. Takže ani Adéla Duchanová nám dnes nezajistí rozeskakování, což je samozřejmě škoda. A další chyba ve druhé kombinaci. Tuto chvíli už 8 trestných bodů má na svém kontě. Lehký atak horní bariéry u osmičky. U sedmičky, pardon. Dvě chyby, 8 trestných bodů, čas 57,58 setin sekundy, to je výsledek dvojice Captain Cool a Adéla Duchanová. No a my čekáme dál, tak snad právě teď to přijde, jelikož budeme sledovat dvojici reprezentující farmu Ptýrov, Kaspar a Viktorie Žižáková. Což je jeskyně, která aktuálně figuruje na, doufujeme, šťastném 13. místě průběžného pořadí seriálu, má na svém kontě celkem 26 bodů, 8 z Martinic a 18 z Prahy, takže je to jeskyně, která šla nebo jde tu dlouhou sérii Martinice, Praha, Olomouc. Takže také má v rámci prázdnin hodně napilno, co se sportu týče. Doufejme, že ona nám zajistí rozeskakování dnešního finále Czech Junior Cupu. Zatím to vychází dobře, jsme za prvou kombinací, teď nás čeká ta druhá ještě, 6AB. Tam také jsme v tom dnešním finále chyby viděli častěji. Na čtyři celové skoky, sedmička, osmička na krátké stěně. A teď ta závěrečná linie, 9-10. No, vypadá to dobře. To snad není pravda, tak stejně jako v případě jezdkyně z Litomyšle, i tomto chyba na poslední překážce, tím pádem stop účasti v dnešním stále ještě nezajištěném rozeskakování. To je opravdu kopec smůly, který dnes vyrostl tady na olomouckém kolbišti. Takže čekáme dál, Kaspar a Viktor Žižáková mají na svém kontě 4 trestné body, čas byl v limitu, ale stejně to nestačilo na dnešní rozeskakování. Teď už Kateřina Štechová a Kasiry, dvojice reprezentující farmu Ptýrov, stejně jako dvojice předešla. Po ní půjde už pouze Mariana Michlíčková, Kateřina Matušková a Natálie Očenášková.
A dvě chyby, 8 trestných bodů, čas 55-81, takže čas poměrně dobrý, nicméně dvě chyby a samozřejmě a ten důsledek je úplně jasný, ani Kasiry a Kateřina Štechová nám nezajistili dnešní rozeskakování. Oficír van de Aštohek a Mariana Michlíčková, to je dvojice v barvách stáje Srpek, dvojice 17. v pořadí, jsme stále mezi juniory, to je jasné. Mariana Michlíčková, ta letos opravdu září, řekl bych, při svých startech, a to ne v rámci Junior Cupu, ale i v soutěžích obtížnějších. Viděli jsme ji v Praze, v Chuchli, tam se jí hodně dařilo, viděli jsme ji v Martinici, tam se to také hodně užívala, takže to je každopádně dvojice, která by měla, ale samozřejmě zdát se může úplně všechno, ale chtěl jsem říct, měla přijít bez chyby a zajistit tak rozkakování s obrovskou rezervou Oficír van de Aštohek, což je belgický valách. Letos šestiletý belgický teplokrevník po Carrera VDL. Matka po Ide van de Aštohek. Zatím to je jízda bezchybná. Kde jsme to několikrát říkali, že s časem problém nebude, to určitě ne, jenom neudělat chybu a vypadá to dobře. Vypadá to, že Mariana Michlíčková velmi dobře ví, co dělá a že si dojde pro účast v dnešním rozeskakování. Ano, je to tak, takže prognóza se naplnila, dvojice bezchybná, čas 61-11 a znamená to, že rozeskakování dnes sledovat každopádně budeme a to je dobrá zpráva pro nás, pro diváky, abychom si užili tu dramatickou koncovku dnešního juniorského finále. Karista a Kateřina Matušková reprezentují sportovní klub Sportino. Je to 18. dvojice ve startovní listině, takže předposlední dvojice základní části. Je to jezdkyně, která má dva koně v dnešním finále. Startovala v úvodu při tom prvním zvedání. Tam to bylo s Kvisnou F Triumph, ale přivezli chybu, takže samozřejmě pro ní druhý pokus dostat se do toho dnešního zkráceného parkouru a tuto chvíli můžeme říci jít do přímého souboje o stupně vítězů, ani ne tak o stupně vítězů, jako o stupínek nejvyšší, protože zatím máme bezchybné pouze dvě dvojice, takže to bude, zatím by to byl tedy přímý souboj o zlato v rámci dnešního olomouckého finále Czech Junior Cupu. Takže Karista a Kateřina Matušková. Za první kombinací bezchyby z poměrně dlouhého nájezdu na čtyřku, to je ten Oxer nad bazénkem, ale i tady bez problémů, s velkou rezervou, plynule na pětku. A přichází druhá kombinace a tam hodně problémů, nepovedený nájezd, taková nedohoda mezi jezdcem a koněm, kdy jezdkyně chtěla odskočit o něco dřív. Takže bohužel, samozřejmě dvě chyby tím pádem připsány, protože dvojice skočila dvojskoku, tam zapsala chybu a vyjela z něj ven, to je považováno za zastavení, to znamená první 4 trestné body za chybu na Ačku a druhé 4 trestné body za neposlušnost na překážce s písmenem B. Takže proto 8 trestných bodů. No a maximálně budeme mít dnes tedy 3 bezchybné dvojice. Dvě už máme a tou třetí by mohla být jako jediná poslední startující a to je Salucet a v sedle Natálie Očenášková. Tak uvidíme. Stále, že sledujeme ale Kateřinu Matuškovou s Kristou Karista. Teď už jsou v cíli, na kontě mají 8 trestných bodů, čas byl stále v limitu 63,44 sekundy. Teď už tedy Salucet a Natálie Očenášková reprezentují jezdecký klub M plus M. Pokud dokončí bez chyby, samozřejmě půjdou do rozeskakování a bude to souboj 3 o stupně vítězů. Rozhodovat se bude o tom, na kterém stupínku, která z těchto dam bude stát, protože dnes to máme ryze dámské finále Czech Junior Cupu. V této kategorii je to častější, že startují slečny, těch
gentlemanů mezi nimi příliš mnoho není. Pravdou je, že v tom pozdějším období, pozdějším věku se ten poměr sil přeci jenom minimálně vyrovnává, nejeli překlápí na druhou stranu. Teď Natálie Očenášková a Salou Cet. Zatím je to jízda bezchybná a svižná, to musíme přiznat. Tak to vypadá, že bychom mohli vidět tři dvojice rozeskakování, takže opravdu přímý souboj o stupínky vítězů. Poslední tři překážky, Oxer s číslem 8, pak už ta závěrečná pasáž, ta linie 9-10. Na pět svalových skoků. Takže třetí dvojice, která dokončila bez chyby, čas je v limitu 55-81, znamená to tedy, že tři dvojice půjdou do rozeskakování a teď si musíme zrekapitulovat, jak to je s věky jezdců. Ta první bude startovat v té nižší věkové kategorii dětí, to bude Pavlína Plotnárková a Sympatie S. Takže překážky budou upraveny pro rozeskakování, jak jsme říkali. Nejprve půjde tedy zástupkyně té nižší věkové kategorie a potom dvě z té vyšší, to bude Mariana Michlíčková a Natálie Očenášková. To jsou dámy mezi juniory. Trasa tohoto rozeskakování 4, 5, 6 AB, R12, 1 a 2. Pojďme si ten parkour trošičku přiblížit. 4-5, to je ta pasáž Oxer nad vodou a Oxer u východu z kolbiště směrem k opracovišti. 6AB kombinace po obratu na pravou ruku kolem dvojky, tam to pod dvojkou nepůjde, takže jestli musí dokola, takže to není místo, kde by se dalo výrazně zkrátit, spíše by to mohlo být o tempu a tím pádem čase. R12, překážka R12, to je překážka s logem Vetoflex, ta se v základní části nešla a tam to je místo, kde by se přece jenom dala nějaká ta desetinka získat. Je to překážka po kombinaci na levou ruku, poměrně ostrý obrat, nedaleko, směřující do pravého zadního rohu kolbiště, z našeho pohledu tady z věže rozhodčích, to znamená, tam to opravdu je místo, které pravděpodobně bude i selektovat startovní pole, protože ten obrat bude hodně rozhodovat o tom, co se vlastně bude dít. No a poté už budou dvojice točit do té závěrečné pasáže 1-2, to znamená, že poté R12 se půjdou na pravou ruku hodně ostrým obratem kolem VIP stanu a vlastně se vrátí takovým plynulým průjezdem kolem té R12 na jedničku a končit budou směrem, jak říkají, jestli domů k opracovišti na Oxeru s číslem 2. Takže zajímavá pasáž z mého úhlu pohledu 6AB, R12 a 1. Tam si myslím, že se opravdu dá hodně získat, ale také samozřejmě všechno ztratit. Za chviličku do kolbiště vstoupí zahajovací dvojice dnešního rozeskakování a to bude Sympatie S a Pavlína Plotnárková, která ale, jak jsme říkali, je z té nižší věkové kategorie 11 až 15 letých jezdců. Dnes má jisté stupně vítězů, takže každopádně z Olomouce bude odjíždět spokojena, ale může to být úplně na maximální míru a to v případě, že bude pasována do pozice vítěze. K tomu je potřeba splnit, myslím si, dvě základní podmínky. Ideálně dojít bez trestných bodů a samozřejmě v co možná nejkratším čase. Takže uvidíme, ale soupeřky budou velmi nemilosrdné, protože bezchybnou byla i Mariana Michlíčková a oficír van der Aschterhek, což je dvojice, která opravdu svou sportovní kvalitou je hodně vysoko a pokud neudělá, bude mít 40 bodů na svém kontě a dostane se na zhruba 6., 7. místo průběžného pořadí, takže bude první desítce. Takže pro tuto jeskyni úspěch, i když bude třetí celkově, každopádně dnes bere 20 bodů.
trošku jinak to bude u dalších dvou dam, Mariana Michlíčková a Natálie Očenášková. Prostě máme se na co těšit. Do arény už vstoupila zahajovací dvojice, a to Pavlína Plotnárková a Sympatie S. Trasa ještě jednou 4, 5, 6 AB, R12, 1 a 2. Zásadní místo, jak jsme avizovali, myslím si, bude po kombinaci 6 AB, R12 a 1. Tam opravdu, pokud to někdo zvládne, ušetří tam spoustu času, spoustu místa, ale pojďme po pořádku. Čtyřka, tentokrát bez bazénku tedy, to je možná úleva od stavitele Roberta Smékala, že bazének odstranil, takže čtyřka, ale přichází chyba. Přichází chyba a to je samozřejmě trošku ulehčení situace pro další dvě startující dámy, nicméně tam to bude velký souboj. Mariana Michlíčková a Natálie Očenášková, to jsou dvě excelentní jeskyně Czech Junior Cupu a dnes to budou mít naživo live tady v Olomouci souboj mezi sebou. Já 12, obrat, jdeme na jedničku a poslední překážka s číslem 2. Jedna dopsaná chyba této dvojice, to jsme avizovali a čas je 30,78 setin sekundy. No a do arény vstupuje, nebo už vstoupila, lépe řečeno, Mariana Michlíčková. Opravdu letos excelentní sezóna, jakoby ta koronavirová pauza prospěla a ona opravdu vylétla hodně vysoko svou výkonností a samozřejmě výkonností svých koní, takže teď sahá po úspěchu v rámci olomouckého dějství Czech Junior Cupu, sedla svého belgického valacha Officier van der Aschterhoek. Pokud dokončí bez chyby, tak samozřejmě přitlačí, tak říkajíc v dobrém slova smyslu, ke zdi Natálii Očenáškovou s Klisnou Salouceta, půjde jako poslední, protože jí ubere trošku přeci jenom z té variability výsledku, který by mohl stačit na dnešní vítězství. Ale pojďme si to užít. Toto bude dle mého mínění excelentní jízda. Mariana Michlíčková a Officier van der Aschterhoek jdou do dnešního rozeskakování finále Czech Junior Cupu v Olomouci. S velkým klidem a pohodou 4-5. Teď je místo, kde se dá trošku zrychlit, získat poměrně na krátko, ale tempo není úplně na té horní hraně. A přichází chyba. Přichází chyba v kombinaci, tak to asi jeskyně nečekala. A teďka na krátko. Ano, to je ten obrat po R12, na krátko pod osmičkou, na jedničku. To je varianta, kde se dá získat. Samozřejmě, jiná volba nebyla. Když už přišla chyba, je potřeba trošku zariskovat. Takže dvojice v cíli s jednou chybou. Čas je 32,98, takže čas o 2 sekundy řádově pomalejší, než měla jestkyně zahajovací. Znamená to, že Mariana Michlíčková dnes bude minimálně druhá. Minimálně druhá, ale i tak by mohla brát plných 20 bodů. Otázkou je, jak s touto, řekněme, velmi příznivě hozenou rukavicí naloží Natálie Očenášková a Salucet. Pokud dojde bez chyby ve stanoveném čase, nemusí pospíchat ve stanoveném čase, tak zvítězí. Pokud ale zapíše chybu, samozřejmě čas bude zásadní veličinou a tam bude potřeba trošku přidat. Tak uvidíme. Natálie Očenášková. A přichází chyba hned v úvodu. Tak, teď už je to pouze o čase. Teď už to bude boj s časem a už ne. U pětky už ne, protože přichází druhá chyba. Je to jasné, je dobojováno. Je to jasné, že dnes tedy vítězí nejmladší z tohoto tria a to je Pavlína Plotnárková a Sympatie S. Na místě druhém bude Mariana Michlíčková a Officier van der Aschterhoek, tedy dvě jeskyně, které berou 20 pohárových bodů. Na místě třetím bude dnes Natálie Očenášková a Salucet. Takže třetí dvojice v cíli, dámy a pánové, to byly tedy kompletní finále Czech Junior Cupu v rámci olomoucké velké ceny. Čekají nás dnes ještě dvě soutěže, klasická pohárová neděle, to znamená 25. a v půl třetí odpoledne
by měla odstartovat tedy další velká cena v rámci 19. ročníku českého skokového poháru. Samozřejmě se vám přihlásíme, budeme tu a budeme to sledovat společně. Hezkou neděli. Hlavní se vám zároveň paní Jarmila Měchová nám přivádí pěti nejúspěšnějších dvojic kategorii Czech Junior Cup, nebo řečeno ve finále Czech Junior Cup v rámci kredita s velkým Olomoucem. Místo páté ve finále této soutěže získala dvojice Kristýna Leberková a Čorinu Tefy. Dvojice a přivádí městského klubu Gratulaci přichází hlavní rozhodčí těchto závodů pan Radovan Šálek, dále člen rozhodcovského sboru Jakub Šálek, který páté místo Kristýna Weberková. Místo čtvrté v rámci této finálové soutěže získají Kateřina Matušková a F. Trio. A to dvojice padá z sportovního klubu. Takže to byly umístění na čtvrtém a pátém místě a nyní již ten ceremoniál na stupni vítězů. Prosíme, jestli na prvních třech místech skloní dolů, ale oni už samozřejmě dobře vědí. Místo třetí v rámci olomouckého finále Natálie Očernáškova a Saru Set. Místo druhé v rámci tohoto dnešního finále, to jsou Mariana Michličková a oficír Fanten Ašterhe. A já myslím, že v tuto chvíli stojí za pozornost hlavně ošetřovatel Mariany Michličkové. Ano, není to nikdy jiný, než ten Aleš Opatrný. Místo druhé Mariana Michličková. Olomouckého Czech Junior Cupu. Pavlína Bodnárková a Sympatie S. Dvojice a přibarvy městského soutěžního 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 skakování měla takovou nejtěžší pozici, když skakovala jako první, ale ono to někdy může být i výhoda, protože jezdec není svázán výsledkem svých soupeřů a přesně to se potvrdilo i v případě této vítězky. Vítězná Pavlína Plotnárková. Takže samozřejmě nezbytné fotoposty, nyní Bohemia sekty v rukou rozhodčí, které s tím nedostanou a uvidíme, jak jsou teda zručná a jakou mají zkušenost. Takže holky, jdeme na to, kdo je nejlepší.
Thank you.